Bylo to opravdu něco úplně novýho, protože se nám podařilo se podívat v zásadě do nitra atomu. To, co na tom bylo úžasné, že ten experiment v podstatě potvrdil teoretické předpovědi toho jevu, který se nazýval sigma díra, a ten souhlas mezi tou teoretickou předpovědí a tím experimentem byl ohromující. Je to překvapilo i mě teda, nebo i nás. Abyste něco udělal a pak říkal, aha, to je strašně vzácný. Mně se to podařilo, párkrát za kariéru. Novináři se mě ptají, no a když jste na to přišel, bouchalo šampaňský? A já musím říct, ne. My jsme byli tak jako unaveni tím dokazováním a prokazováním, že tak to šampaňský se vždycky potom někde bouchne, jo? Ale v tu chvíli, kdy to máte potvrzené, tak je úleva, je to skvělý, ano, a teď je to prostě nevratný. A řeknete si to, aha. Ten nápad je ve vědě to absolutně nejdůležitější. Absolutně nejdůležitější. Genialita vědce se pozná podle nápadu prostě. To je zase ta podstata vědecké práce. Musíte si všímat detailů. Nesmíte říct, že něco se je trošku zvláštního, divného, vy nesmíte mávnout rukou. Ne. Vy se musíte se snažit vysvětlit, protože většinou za tou maličkostí je něco důležitého. Já vím, že vás to může zdržet a v 99% je to ptákovina. A vy ztrácíte čas. Vy toho času máte málo. A pak máte to štěstí, že to je 99%, je to 1% a je to ta trefa. Je to bingo.